get some tequila. Takže baza lidi, vás vítám u dalšího videa a dneska to budou aktualizace. A pojďme se asi na ně rovnou vrhnout. A je teda přidaný Treasure Hunt, je to tak? Jo, mělo by to tak být. A potom pokračování questu s Medicine. A ježiš, já jsem tady špatně, ups. No a je to pokračování teda na questy s tím poníkem Night Dustem. A nejdřív si teda tady aktivuju ten Treasure Hunt, tady u tohle Steva. A potom se vrhneme na ty questy. Tak. Takže ty zpátky tam, kde jsem byla. Jinak v tuhle chvíli jste už, myslím, že na YouTube by mělo být unboxing. A doufám, že se vám to líbilo. A omlouvám se, že tam nejsem taková energetická, ale vedle byla mamča v pokoji a já to musím... Pardon, jsem tady, já už jsem omylem odklikala nějaký questy, ale to nevadí. Kde jsem to skončila? Jo, že to musím natáčet, když je máma doma, protože mi musí půjčit její telefon, aby to vypadalo trošičku líp, než když například natáčím tou starou kamerou. A můj telefon nemá tak dobrý foťák, takže snad vám to nevadilo, že jsem byla taková, prostě taková v klidu, než když jsem normálně. Takže tak, a já musím asi do hodin, ne? Ups. A tady je asi další stalker. A musím asi do hodin. Cože, tohleto, co to je za koně? Oh my god, tak tohle je hodně, hodně spálená sušenka. Tak, doufám, že budu mít místo na disku, že se mi to pak nevypne. Oh, oh. Tak jako každoročně, že? Jej. Ahoj. Ej. Ej. Oh my god, ta hudba je hustá. To se mi líbí. Tak, máš tady tu krabici. A šup. Krabička, krabička. Co se nám dal teď? Krabici. Dobře, nevadí. Ej. Sakra. Tak. Jinak já se omlouvám, že ti teďkon Stefany neodpovídám, ale natáčím. A asi víš, že když natáčím, tak neodpovídám ani nevnímám, takže se omlouvám, ale nemůžu takhle, prostě to nejde, takže... Tak, já se přesunu do Fort Pinty, jestli se nepletu. Ne, do Fort Pinty ne, tam je trh Horse Market. Dobře, tam dělat nebudeme, takže já se přesunu do městečka a ozvu se vám. Takže jsem zpět cca o hodinu později a páč jsem musela ještě koupit kytku, protože zítra je vysvědčení, netuším, kdy to vydám. Nicméně teďko je čtvrtek a zítra teda mám vysvědčení. A přišla jsem domů a zapla se sesko a neskutečně mi to úplně rozhodilo rozlišení na sesku. A jestli jste si všimli, tak na koních jsou hrozně nekvalitní je výbava, dečky, hlavně s těma takovýma koňskýma hlavama na těch dečkách. Takže... Podle mě se o tím zase rozhodili data, ale teď tu máme animačku. No, animačku. Jo, tam kecají něco, si klidně můžete přečíst, ale mě to nebaví číst. Tak, hlavně to potřebuji rychle natočit, než se zase vrátí mamča domů. Tak, animačka, jej. Mně se líbí, jak ona skáče o přestřih. Ho. A jsou fuč. Čáry, mary, fuk, bam! Tak, kam máme jít, kde byl spál, okej. Okay. Dobře. Myslím, že už by to mělo být koneční dobrodružství s těma dvouma, což konečně by to aspoň nebylo otevřený konec a myslím, že to bude lepší. A už bychom tady měli zachránit toho Night Dusta. A hrozně se mi líbí tak ten obrázek, ten je hrozně cute a hlavně ty holuby. A hrozně se mi líbí tak ten znak, ten je úplně super. A taky těžký. Prostě celý ten obrázek je úplně dokonalý. Se to hrozně líbí. Takže, ukaž Eriku, co máš. Pro mě. Za quest. Tak. Animačka, jej. Tak se ukažme. Už bych si mohla koupit konečně toho koně. Oh. Mami! What
Mathison, Eric, cože? Jo, to je asi jméno spíš. Ne, tohle jí mám, čo? Vlastně, já jsem si říkala, proč by... Jo, pohodě, nic. Já jich teda mě kamery. Já jsem si myslela, že tohle je Holly vlastně a jo, mluví. Já jsem se lekla, že tohle je jí máma, což není vlastně logicky možný. Ale i tak, tahle vypadá hrozně přísně. Buu. Tak, dobrý, tak si to odkecejte. Chcete nějakou akci? Dobře, co mám dělat? Dobře, jdeme si objednat zmrzku. Tak, čau! Ej, mám money. Dej mi money za zmrzku, to zní fajn, ne? Počkej. Dej mi zmrzku za money. Jo, takhle jsem to chtěla říct. Dobrý, tak, dáme jim zmrzku. Když si to necáluju za svoje peníze. A to je nefér, oni tady můžou sedět čtyři, ale my tam můžeme sedět jenom... Můžu se k tomu sednout? Já si chci tam sednout k vám. Ahoj, máte se. Proč mě drží za rameno? Dobře, fajn, nemůžu si asi k němu sednout, což mě mrzí. Aha, jen to se takhle rozdělat jasný. Šup, šup, šup. Tak, dejte si mrzinku. Já si tam sednu, jo. Ice cream, oh, yummy, thank you so... Dobře, proč mi děkujete za smrzlinu, když mám zachránit koně? Dobrý. Tak si to odkecejte. Jo, sedím tam. Čau. Ale vypadá to, že hrozně dávám pozor, jako když sedím na hodině dějepisu. O, tak bych to asi neznala. Jo. Dobrý, dobrý, v pohodě. Zase chcete zmrzlinu nějakou? Není problém, v pohodě. Tak. Proč mi připadá, že se tam bavili jenom o tom, jak je ta zmrzlina dobrá? Nebo co jsem si... O, kočka! Sweetheart, to zní hrozně hezky. Je, yeah, jestli to jde, tak se zrám na koně někdy. A ta čičinka je roztomilá. Teda kočkama se musím, ale tahle je fakt roztomilá. To je úplně cute. Dobře. Jakože v pohodě. Víte co, já jsem si myslela, že budeme prostě zachraňovat koně, ale my tady místo toho krmíme kočku s zmrzlinou. V pohodě. Není problém. V pohodě. V pohodě. Proč by se měli zachraňovat koně, když můžeme krmit kočku? Ne, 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 ne. Teď jo, takhle to funguje. Nakrm si kočku a budeš šťastný člověk. Jej. Takže kdo má kočku, tak teď běžte povinně dát kočce nějaký pamlsek nebo jí dát najíst. Povinně, všichni. Jej, zase budeme kecat o tom, jak to zmrzlina je strašně dobrá, protože jo, takhle to přesně funguje. Tak. No tady ještě, no tak, tady mám ještě čokoládovou, fuj, čokoládovou. Tak. No dobrý, v pohodě. Ach jo. Je to tak mrzí, že to se skoro není v češtině. Nejde o to, že bych si to neuměla přeložit, nebo ne to, ale prostě jakoby... Dobře, v pohodě, zase tady mluví o zmrzlině. Ne, o to nejde, ale prostě jen to jakoby... Nebaví číst ty angličtině a někdy pak nerozumím nějakému slovu. Je to takový na tři věci, no. Jako takhle. Kdyby mi tu někdo tady daboval třeba polsky, tak polština, ano. Polština je hrozně podobná našemu jazyku, takže když třeba koukám na Zaklínače, fuj, fakt já dneska nemůžu zase mluvit. Když koukám na Zaklínače od Katky, tak ani někdy nemusím číst titulky, protože je to hrozně podobný ten jazyk. Ale když si to čtu sama, tak tomu jde rozumět, to jsou nějaký, počkej, kam jsem šla, to jsou nějaký kliky, háky pro mě úplně a jo, jasně, dobrý, v pohodě. V pohodě, už jdu, už jdu, už jdu, už jdu. Yay, we are here. Tak. Na, na, na. Animačka. Proč tam je spoustu animaček jenom jak někam jdou? Dobře, v pohodě. Zase je to takový zpestření, taky pravda. Taky pravda. Dobře, kamže to šli? A tady se opět ukázala demence Natky. Jo, Natko, takže se tam mladěž nedáváš pozor. Find Anastasia. Oh my god, Anastasia. Takže tady to není. Víte co, já se zmenším mapu. Já to očurám. Aha, neočurám. Aha, rychle. Tak, pšt. Ježiš, to je Taita. Oh, můj bože. Ne. Super. Dík. Proč mi to dělá to, že se to úplně posouvá, to dřív nedělalo. Zase si jde zkoušet v oblečení. A chodí jak...
kdyby nutně potřebovala na velkou. Ale to nevadí. To si děláte srandu. My jdeme zachránit koně. Questy zněly, že budeme zachránit koně. Ale víte co, my tady krmíme kočku a zkoušíme si oblečení, protože takhle to prostě funguje. Já nevím. Já chci zachránit toho koně, ne si tady zkoušet nějaký placatý papíry. Pohodě. Na, sežer si to. Dobrý, excellent choice, to jsem fakt ráda. Dobrý, v pohodě. Ono to je asi v questech, že je to taky sere. Oh. No, jasně. Dobrý, už si to prostě oblíkni a jdeme. OK? Wow! No je dobrý, aspoň, že je to modrý. Ale pořád chodí, jak kdyby potřebovala na velkou. Hele, nechceš si odskočit? Jo, my počkáme v pohodě. Hele, už jsme nakrmili kočku a oblíkli jsme tě, takže v pohodě. Teď si můžeš klidně odskočit. Ale dobrý, je to modrý aspoň. Akorát ty boty ti to tam tak jakože rušej. Když už jsme teda u toho, aby jsme hezky oblíkli, jo, ale jakože. No! Ona řekla tik-tak. Oh. Co to tady házíš, ty jo? Co to je, tričko? Jste s tím jasný. Jasný, si pohodě, víc. Já si to tady odmakám. Víte, co by mě fakt naštvalo? Kdyby jsme jí tady do... jsem se tady utíkala. Jako kdyby jsme jí tady to oblíkli, nakrmili kočku, pak došli na, já nevím, na ten pier 3, nebo co to je, 13. Pier 13. A došli jsme tam a najednou by tam byly hodiny, víš co. To by mě tak naštvalo a doufám, že se to nestane. Proč máš zase ty hnusný růžový věci na sobě a proč zase chodíš jak dement? Moc otázek, málo odpovědí a moc mě to štve. Ach, hey, darling. Připomínáš mi rarity. A to dost slušně. O, mně se líbí, jak ona má modrý oči. Je hrozně roztomilý. Dobrý den. Šup, šup. Ou. Tyjo, ta holka mi připomíná mě. Taky mám vždycky sluchátka, neposlouchám. Ale když jenom něco řeším, tak se je občas sundám, ale to se nestává moc často, takže jo. Tak jdem. Nebuď naštvaná, poslouchej si písničky a hrozně mě štve, jak to... Okej. Ropa. My jsme pod vodou a celý je to ropa, nebojte se, technické problémy budou brzy vyřešeny a ropu odstraníme, nemusíte se ničeho bát. Jako v pohodě, víte co, není problém. Ne, fakt jsem na to koukala a se podle mě rozhodili data a to fakt slušně, protože jsem koukala i na fotky moje na Facebooku a všichni s tím mají nějak tak cca problém, takže... Ale v pohodě, to je ropa, to všechno bude v pohodě, tamhle ta holka, tak tato vyřizuje, ta tomu dodává ten cvek, víte co? Není se čeho bát, všechno bude brzy vyřešeno a doufám, že jsem šla správně, jo, šla. Ten výhled na trochu je tak strašně krásný. Pojďte na ten. Tak. Zásek? Hat? Zásek? Hat? Zásek? Cože? To jsem si potřeba. Jinak kdo neví, tak tady je hvězda, tady to někde. What the fuck? Kdo to je? A tady je další stalker. Nevadí. Tak jdem dolů, asi je to dole. Jo. A tam se to nespětí, dobrý, pohodě. Víš, já se prosím, že smáky ropy. To je rozjezdivý. Ale to pod schodem, ale kde to je? What the hell? A to asi přesně dej, když matka neví, co má dělat, nebo kde to je? Tam jsem byla, tam to svým není. Aha, ono je to tady. Nic se neděje, v pohodě. Tak. Clementine, o můj bože, to je roztomilý. Jsem si přesně vzpomenula na Clementinku z The Walking Dead. Moji drsnou Clementinku. Tak, o, je tu bordel, a zase. Už se není čemu divit, už jsme oblíkali paní.
jsme taky nakrmili kočku, takže v pohodě. Tak teď si zahrajeme na servírku, protože tak to funguje. Když máte zachránit koně, tak přesně tady ty, to je tutoriál. Když chcete zachránit koně, tak prostě musíte nakrmit kočku zmrzlinou, musíte si dát zmrzlinu a musíte oblíknout nějakou paní. Nějakou rarity prostě musíte oblíknout. Medicine, dum, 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 dum. Určitě skáče do rytmu písničky. A pak na ně všichni divně koukají a říkají si, what the fuck, co to je sakra za holku? To se mi děje strašně často. Tak, dobře, co máme robit? Máme jít pryč? Jo, kdo vás fál? Tak, jsme tady teda. Ukaž teda. Super, máme jít zase k Leonardu. Karl. V pohodě, teď tu zmrzlinu nežere jenom kočka, ale i pes, takže v pohodě. Není problém, tak roupne, prosím, tak. Mám se schovat, dobře. Jdeme se schovat, jdeme si hrát na tajný agenty. Ice cream, thank you. Dobře, prostě všichni si najednou musí objednávat zmrzlinu, what the fuck? V pohodě, tak ten by si tě určitě nevšimnul. Fakt ne, si myslím. Jo, jdeme ho. Konečně, už se, oh my god, už se dostáváme k záchraně toho koně. A chodí jak já, když předvádím chůzi kluku. Ano, přesně takhle vždycky jsme měli na škole v přírodě jakoby obrácený den, že kluci byli holky a holky byli kluci. A přesně takhle jsem chodila. A byla to sranda, ale nikdy jsem nevěřila, že kluci takhle fakt chodí, ale jak vidíte, tak chodí. Tak. Proč ty taky chodíš jak kačer, když jde na záchod? To se děláš srandu, co to je za chluzi, Madison? A tohle držíš jako co? Ty jdeš asi do rytmu písničky, co? Tom, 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 tarada. Tarada. Tom, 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 tom. What the hell? A dívím se, že jí nevadí, že jí spadla ta druhá ponožka, řekněme. Květináč, miluju květináče. To mi krásně řekneš. Čekala jsem, že mi řekne něco se zmrzlinou. To mě mrzí. A proč jsem... Proč chodí sakra do kolečka? What? Co to sakra je? My se máme nechat chytit, nebo co? Nebo to tady, kde my ti budeme chodit do kolečka? Já nevím, jak vy, ale já jako běžně nedělám to, že vyjdu z baráku a chodím si jen tak... Pohodě, pohodě. A chodím si jen tak do kolečka prostě před mým barákem a chodím takovouhle chůzí a tak, no. Nevadí. Stojí tam, no. No chodí! To jsem teď říkala, že chodí v kruhu. Tam, tam, tam. Oh, animačka. Woo, tak teď běžíš jak... Vat, to vypadalo, jak kdyby někdo střílel ze zbraně. Máme smůl, holka, no. Blbý, co? Takový život. Pohodě, holka, všechno bude dobrý. Tak, Natália. Oh, come on, be careful. Ok, budeme opatrní. Tam, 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 tarada. Tarada. Já nevím, jestli vidíte rozdíl, nicméně takhle mi to vždycky hodí. Úplně bobří přes celou obrazovku. A nicméně jenom mi spadla hra, prostě jsem šla a najednou mi ta hra padla. A, takže to se omlouvám, ale prostě to spadlo z ničeho nic. Nebyl to ani network error, ne, prostě jenom mi to spadlo. A vždycky mi to takhle rozhodí rozlišení. Nevím, jestli se to děje jenom mě, ale koukejte na to, prostě úplně takhle šílený to je. Pak nevím, jestli to uvidíte ten rozdíl, ale hází mi to na tak málo úplně
Když mám tohle za rozlišení, sakra. Tak, tohle je moje rozlišení. No nic, než mi teda přijede autobus, tak tady si můžete všimnout, tak je to rozpixelovaný úplně to sedlo. A například tady Dčka. Tak, to vidíte úplně hrozně pixelovatě. Je to fakt strašný. A teda novinka jaká je, tak když slezu teda, když to ukážeme takhle, že si můžete sundat, počkat, si můžete sundat, moment, rukavice, jej, wow, ručičky. A čepice teda, by měla jít takhle, oh my gosh. A myslím, že by to měli vidět i ostatní, budu sundat i boty, sundej si boty. Ne, to nejde. Nejde. Takže takhle, no. A musím říct, že moje vlasy bez čepice jsou fakt příšerný. Ale s čepicí je to... cute. Nope. Takže ne. A rukavičky... je to takový nezvyk, ale já mám takový rukavice, který mi ani tak nepřecházejí, takže si je tam nechám. Takže tak. Nicméně je to pěkná vychytávka a teď se teda vrhneme zpět na questy. Limits,